Ano, teď půjdeme opět za Gábinou, která dneska zjišťuje, co je za novinky na poli plastické chirurgie a vlastně ty nejzásadnější. Měli jsme prsa. Měli jsme celou retídu a teď se podíváme na náš obličej. Co by se tam dalo tak spravit, tak jako samozřejmě u mě nic, u tebe taky ne. Ne. Jsme vlastně úplně super. Někdo potřebuje pomoc, pojďme se podívat. Hezké ráno s panem primářem Martinem Molitorem z kliniky plastické chirurgie Je Svizáž. Si teď budeme povídat na téma facelift. Krásné ráno. Pane doktore, facelift, tak co to vlastně je a co může pořešit, vyřešit, pomoci nám? Facelift je anglický výraz pro operaci obličeje. V překladu to znamená závěs obličeje, ale technika je trošku jiná. Většinou se to dělá spolu s operací krku, takže facelift a necklift. A principem operace je vlastně vypnutí a odstranění přebytečné kůže a pokud je potřeba, tak taky vypnutí těch podkožních tkání a depozice tukových těles, která v průběhu věku klesají směrem dolů. V průběhu věku, jak poznám, že potřebuju tento zákrok? No to poznáte lehce. Podíváte se ráno do zrcadla, zjistíte, že něco není v pořádku. Ta indikace není přesně stanovená, protože každý má jiný náhled na svou osobní krásu a jsou asi dvě skupiny pacientek. První skupina nechce zestárnout a proto chce tuhle operaci o něco dříve, aby vypadala pořád svěže a mladě. A druhá skupina zase chce mít jakoby už pěkný efekt té operace, fakt jako výrazný. A ti si na tu operaci počkají třeba dalších 5-6 let a pak jdou k výkonu a ten výsledek je skutečně jakoby významný a výrazný. Když klientka přijde k vám a samozřejmě konzultujete, tak řeknete jí někdy třeba, že ještě není ten čas? To je přesně to, o čem jsem se bavil. Řeknu. Ano, řeknu, operace je možná, ale výsledek bude takový jakoby diskrétní, relativně nenápadný, ale zase vám to pomůže na dalších 5, 6, 10 let, abyste nevypadala staře. A řeknu, že doporučuji počkat, pokud chcete skutečně výsledek mít takový bombózní. Operace víček patří do faceliftu nebo ne? Operace víček není obsažena v té operaci toho faceliftu. Facelift nezasáhne oblast očí a kolem úst. Nicméně víčka spolu s tou operací dáme poměrně často, protože pak to vypadá nepřirozeně, když obličej vypadá mladě a víčka jsou s vráskami z přebytky kůže. Přece jenom i muži asi občas potřebují nějak trošku upravit víčka, tak chodí muži nebo zpravidla ženy? Samozřejmě ve většině případů chodí ženy, dámy, které na sebe více dbají, ale je obrovský trend k tomu, že začínají tyhle operace, jak facelift, tak víčka vyhledávat i muži. To současní manažeři špičkoví, úspěšní muži chtějí vypadat taky dobře a mladě. Přeci jenom, když bych se nechala na klinice plastické chirurgie odsát třeba vnější stehna, tak si myslím, že to nemůže dopadnout zle. Kdežto s tím obličejem je to trošku někdy vrtkavý, tak u faceliftu co hrozí? Třeba bych vypadala jinak, nepřirozeně? No, facelift je operace jako jakákoliv jiná. To znamená, že se na ní vztahují všechny komplikace chirurgických výkonů, které známe, jako by záněty, krvácení a podobně. U faceliftu je zase, a všeobecného výkonu v obličeji, je rizikové to, že je to vidět. Každá část těla se dá jistou dobu maskovat, když je nějaký problém. V obličeji je to obtížné a proto jsou tyhle operace jakoby náročnější na psychiku pacienta i na toho operatéra. A co se týče, že byste se měla bát, že nebudete vypadat nepřirozeně, můžete, pokud půjdete za nějakým šílencem, který z vás nepřirozenou udělá. Nicméně většina plastických chirurgů, drtivá většina, aspoň v našich zemích v Evropě, je střízlivá dělat ty operace s tím úmyslem, aby pacientka vypadala mladší, ale ne nepřirozeně. Jak se vlastně vybrat takového doktora, když přeci jenom už je to potom na celý život, že jo? Asi měnit se to úplně nedá. Je pravda, že operace se těžko dá zvrátit. Zejména ty estetické výkony, kde se něco odebírá, tak už se to nedá přišít zpátky. To je hrozně těžká otázka. Často se říká, že aby ten lékař byl starší, zkušenější, aby měl hodně operací odoperovaných. Je to částečně pravda. A zase jsou lékaři, kteří operují hodně a jsou méně zruční než ti, kteří operují méně, jsou mladší a jsou asi šikovnější, přemýšlí a tak dál. Já si myslím, že asi nejdůležitějším faktorem je osobní jakási sympatie. Jo, pokud ten lékař je vám příjemný, to zacházení s váma se vám líbí, jeho vyšetření, veškerá to poučení je
přiměřené, tak jak to očekáváte a vy máte na něho dobré reference, tak to je asi optimální situace. Poslední otázka, protože už končíme, když se na mě podíváte, chci jenom ano nebo ne, je čas na facelift? Ne. Já jsem spokojená, vám všem přejeme krásné ráno. Krásné ráno, přeji.